Ahoj děti, jsme na straně 45, nadepsané D8 a pojďme na třetí cvičení, zadání velice jednoduché. Ano, počítej. Takže budete počítat tyhle dlouhé příklady. Jeden zkusíme společně. Tak, 7 plus 6 rovná se 13, klidně si takhle nad, pište ty dílčí výsledky. 13 minus 3 Rovná se 10 plus 3, tak zase zpátky. 13 plus 7 rovná se 20. Tak, kde pak máme 20? Tady. Ale ne, že tam dáte 20 litrů. Tak, to byla ukázka prvního příkladu. Já se jenom podívám, jestli je to dobře. Je to dobře. No a vy ten zbytek dopočítáte. Pozor, tady počítáte s litry. Tak přerušte video a za chvíli si projdeme správná řešení. Výborně, máme hotovo, tak jdeme na ta řešení. Tak ten první příklad, ten jsme vypočítali a teďka, říkejte mě prosím dílčí výsledky. 11 minus 4 rovná se. 7 plus 2 rovná se. 9 minus 3 rovná se. 6 minus 5 rovná se 1. Fajn. Další. 13 minus 7 rovná se. 6 minus 2 rovná se. 4 plus 6 rovná se. 10 plus 8 rovná se 18. Máte také, výborně. Tak a já už tady budu dělat takhle jenom obloučky. Kolik? 7. 10. 1 plus 4 rovná se 5. Tak. 14 Osmnáct, deset, minus osm rovná se dvě, patnáct, třináct, devět, minus šest, rovná se tři. Tak a poslední, tak to tady budu zase dopisovat. 8 litrů plus plus 7 litrů rovná se 15 litrů a pokračujte dál. Plus 2 litry. 17 litrů minus 5 litrů rovná se 12 litrů. Fajn. Tak a tady, kolikže to je? 7 litrů. 5 a 13 litrů. Výborně. Tady máme 11 litrů, to je rychle 12 litrů, minus 2 litry rovná se 10 litrů. Tak, hotovo. Výborně. Gratulace za všechny správné výsledky.